Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je opět po nějakém čase bezpečnostní expert Jan Skalický. Pane Skalický, přeji vám dobrý večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia studia Beta. Já děkuji za pozvání, přeji dobrý večer vám i posluchačům. Pane Skalický, tady se rozmohlo, teďka hovořím o té smlouvě americko-české, že v současné době je naše ministryně války prý ve Spojených státech, kde by se to mělo doladit a podepsat. Generál Pavel, jejich prezident, už řekl, že to samozřejmě podepíše, jak jinak. Ale lidi se obávají, že tam je nějaký článek v té smlouvě, který umožňuje americkým vojákům v určitých případech v součinnosti s českými úřady, tedy policií nebo armádou, zasahovat i na území České republiky. Nemůže nám hrozit, že třeba by nás tady NATO chránilo, kdybychom my chtěli nějakou změnu, třeba vystoupit z NATO, aby oni řekli, že to je rozvraceč a rozvracečství a ty demonstrace rozhánět? Ne, ta smlouva je koncipovaná trošičku jinak. To, na co narážíte, je článek 14. A článek 14 se týká kázně amerických vojáků. To znamená, ta možnost zasahovat de facto americkým ozbrojeným silám mimo ty základny, které dostanou darem od nás, by se měla vztahovat třeba na nějaké zlotřilé činy uprchnuvších amerických vojáků. To znamená, oni by si měli řešit problémy vlastních lidí v okamžiku, kdy třeba policie České republiky by byla proti tomu bezmocná, když se třeba američtí vojáci opíjí nebo svetují a prvou se v restauraci, tak pochopitelně policie České republiky to vyřeší tím, že je zadrží a podle té vazalské smlouvy samozřejmě předá Američanům, aniž by je cokoliv mohlo stihnout. Ale ve chvíli, kdyby třeba například z posádky američtí vojáci ukradli tank a jeli s tím někam do města, kde by páchali škody a nepřístojnosti a policie České republiky by neměla možnost proti ním zasáhnout, protože není na to vybavena, tak by si tohleto na základě právě toho odstavce 2 článku 14 mohli řešit Američané sami. Takže to není to ve vztahu k našim občanům s tím, že by víceméně tady suplovali nějaké silové složky, ale je to právě ve vztahu k těm americkým vojákům. To samozřejmě, to, že vysvětluju to tak, jak to je myšleno, samozřejmě neznamená, že by ta smlouva pro nás nebyla katastrofa. Je to katastrofa, je to naprosto srovnatelný s tím, k čemu tady došlo v roce 1968. Naprosto ano. K té smlouvě o dočasném pobytu sovětských vojsk a tom připodělaném poslaneckém parlamentu, tehdy československém, který prakticky měl 10 lidí, kteří se zdrželi hlasování a 4 statečné, kteří byli proti a zbytek to odhlasoval, prostě odmával okupaci až do roku 1991, prakticky do rozpadu Sovětského svazu. Zrovna tak to bude s touto americkou přítomností, jestli k ní skutečně dojde, protože, jak je známo, Američané samozřejmě své základy neopouštějí. Na Kubě jsou 100 let, nebo více jak 100 let, že jo? Na Guantanamu nikdo ani nestojí, domů to mají 50 mil, to znamená, není jediný důvod vojenský nebo jakýkoliv jiný, aby bylo to Guantanamo okupované, nicméně samozřejmě je. Takže víceméně, jestliže k tomu dojde a prostě ty americké posádky se tady rozmístí, tak samozřejmě kromě všech rizik, které to sebou nese, nemá to nic společného s obranou, mluvil o tom pan generál, jak on se jmenuje, poslanec bývalý za SPD. Blažko. Pan generál Blažko jasně řekl, že to je zvýšení rizika pro Českou republiku, má pravdu, protože pochopitelně se stáváme terčem. Američani se ani nezavazují, že tady nerozmístí jaderné zbraně. Neznamená to, že by je museli rozmístit, stačí, když jejich zpravodajské služby přesvědčí potenciálního protivníka, že tady jsou, aby prostě ta tragédie tady nastala a byly tady tisíce, desetitisíce, statisíce mrtvých, jenom kvůli tomu, že prostě někdo bude přesvědčen, že je potřeba na cíle v České republice zaútočit, aby byly eliminovány nějaká rizika. Takže je to zdroj obrovského rizika,
týká obrovských problémů, obrovský prostě průšvih pro tuto zem, dlouhodobý, de facto budeme závislí na tom, že se změní politická situace ve Spojených státech jako prostě dobitý území, dobitá kolonie a je to prostě hrozivý, nicméně ten článek 14 opravdu nehovoří o tom, že by americká armáda zasahovala proti českým občanům. Tak a já teďka vzpomenu to, co jsem se dočetl, samozřejmě ne na našem oficiálním mainstreamu, protože ten o tom psát nesmí ani nechce, ale co se v zahraničí se o tom většině píše, teda úplně běžně píše, například ve Spojených státech se dokonce o tom psalo, že mají ohromné problémy američtí vojáci, někteří určitého etnika, s těmi místními okinavskými japonskými dívkami a protestují tam masové protesty, tam byly proti té základně, neudělali ty lidi z toho vůbec nic s tím, ale proč protestují? Protože tam docházelo poměrně často na poměry japonské ke znásilnění těmi vojáky, a japonské úřady s tím nemohly vůbec nic dělat a americké úřady to většinou řešily tak, že ty vojáky převelili, ty násilníky převelili na jinou základnu a tím to skončilo. A já se obávám, aby to takhle nevypadalo i u nás. Že budou v podstatě vědět, ty Američani, že jsou beztrestní a že když něco tady provedou, naši si budou stěžovat, takže je pouze převelej od nás třeba, já nevím, do Ramsteinu, kde bude zase všechno pořádku. To samozřejmě to riziko je. Vím, že v Japonsku kolem toho jsou dost často protesty, vždycky, když jde k nějakému excesu, tak to vybudí to místní obyvatelstvo, aby se ozvalo. Nicméně Japonsko, jak známo, je okupovanou zemí, které prohrálo druhou světovou válku a ta americká okupace je důsledkem této porážky. My bohužel jsme prohráli jinak, my jsme prohráli víceméně tím, co jsme si tady navolili a je vidět, že to bude mít důsledky porážky ve válce, že jo? Tím, že tady bude ta cizí vojenská přítomnost, kterou nějakým způsobem, já se domnívám, že 90% obyvatelstva této země o ní nestojí. Pane Skalický, další dotaz. Je známo, že je třeba například v Turecku, který je členem NATO, ale je takové teďka jakosi takové, řekl bych, velmi vlažné, tak tam je základna Incirlik, kde jsou umístěné raketové nukleární zbraně. Podle doktríny, kterou tady už prohlásil Pavel, generál Pavel, jejich prezident, a prosazuje to vehementně už dlouhou dobu europoslanec Alexander Vondra, tak by se mělo stavět letecká základna v Mošnově, která by rozsahem měla být podobná. Nemáte obavy, že podobně jako do Incirliku v Turecku by tady mohly být umístěny jaderné zbraně na ty jejich letadla, které tam budou přistávat a běžně tady budou lítat? Takhle, ono je úplně jedno, jestli tam budou nebo nebudou. Ono stačí, když se zpravodajské služby postarají o to, aby případný protivník, ať už to bude Ruská federace nebo Čínská lidová republika, byli přesvědčeni o tom, že tam jsou. A tím pádem prostě ta ostrava je mrtvá, že? Co si budeme povídat. Jo? Takže tam nejde o to, jestli se tady rozmístí. Bohužel ta slovo samozřejmě neřeší statut České republiky jako nejaderné země, to znamená, je to 100% vazalský, je to prostě o tom, že si můžou dělat opravdu, co chtějí, ale není podstatné, aby to tady rozmisťovali, můžou, nemusí, bude to na jejich vůli, na jejich vývoji, třeba i na tom, jak se bude vyvíjet ta situace třeba v Turecku, jak se bude vyvíjet situace v ostatních zemích, kde ty zbraně rozmístěné jsou. Ale stačí, když prostě zpravodajské služby se postarají o to, že tam můžou být klidně betonový imitace, které se budou prostě v noci tajně stěhovat, aby to někdo nafotil a aby to uteklo. A jeho zábavu postaráno je samozřejmě prostě dojde k tomu, čeho se pan generál Baško obával, to znamená, budou diverzifikovány cíle
a do těch cílů budou zahrnuty ty cíle v České republice, které pochopitelně, samozřejmě, kdyby tady byla vláda, která je česká, to znamená, která hájí zájmy českých občanů, s obranou, které má nic společného, nikdo na nás neútočí, aspoň ne tímto stylem a z této strany. Takže by naopak se snažila, aby Česká republika byla co nejméně zajímavá pro jakýkoliv případný úder. Takže bohužel my uděláme přesně pravý opak, my uděláme tu Českou republiku co nejzajímavější pro případný úder, tak abychom chránili základny třeba v Německu, abychom chránili základny i v tom Turecku. To znamená, abychom to portfolio těch možných cílů co nejvíce rozšířili o české území. Prostě je to hrozně špatně. Ano. Nedokážu si představit prostě, jako, jak se může někdo srovnat s tím, co dělá vůbec. Jo. To je šílený. Je to šílený, oni jsou přesvědčení, že dělají dobrou věc. No. Já se domnívám, že nejsou všichni úplně dementní. Že musí vidět, co páchají. Tak o to by to bylo horší. Protože ten debil neví o tom, že je debil a dělá debilní věci, když to člověk, který to ví a dělá to, tak to je zločinec. Přesně tak. Je to hrozně smutný. Nikdy jsem si nemyslel, že poté, co Českou republiku opustila sovětská armáda a sovětské jaderné zbraně, které tady byly rozmístěny rovněž, ano, byli. Jsem si nemyslel, že se dožiju toho, že to tady bude znova. A teďka se ptám jako odborníka, zdali nenastane to, co jsem zažil na vlastní kůži. Stará Boleslav je určená jako tam jsou velikánské kasárna a Stará Boleslav je určena jako ubytovací prostor pro té americké jednotky. Už když tady byly ty jejich spanilé jízdy, jak jsem to nazýval, jo, tak jezdili do Staré Boleslavy, kde přenocovali. A tam byli americký MPC vojáci, ozbrojení údajně s ostrými, a ty si tam zabrali příjezdovou silnici, příjezdové chodníky, zkrátka oni ty kasárna od veřejnosti, české veřejnosti, odřízli. Takže já, když jsem tam chtěl se jít podívat, tak já jsem se tam nedostal, i když jsem byl ve svém městě rodném, ve své zemi rodné, a američtí vojáci tady nemají nebo neměli žádná práva, přesto si tam rozestavili stráže a totálně odřízli přístup pro veřejnost těm kasárnům, pokud tam byli oni. Nedá se očekávat, že se podobně budou chovat na všech těch Čáslavě a já nevím, kde Mošnově a kde ještě budou, že se tam budou chovat tak, že nám nebudou dovolovat chodit po vlastní zemi na našem území mimo jejich základy, ale v jejich těsné blízkosti. Ale já jsem, upřímně řečeno, já jsem přesvědčen, že se to stane, že prostě to, jaksi z přítomnosti cizích vojsk na dobitém území, na zotročeném území, to jako souvisí, to jako to se dělo, jak jste říkal, třeba Milovice bylo zakázané město, že ano, tam, se jezdilo, ano, ano. Tam se jezdilo na propustku a komunisti tam dělali družební zájezdy prostě pro nějaký VIP lidičky. Já jsem se tam v životě nepodíval do Milovic do té doby, než jak si Sověti byli odsunuti tam, kam patří, to znamená do Sovětského svazu. Takže to samozřejmě s tím počítejme. Prostě jsme dobytý území, jsme prostě už nejsme stát, že jo? Ve chvíli, tady bude, jako my už nejsme stát teďka, protože samozřejmě vláda, parlament, celá ta vládnoucí garnitura jaksi není česká nebo není pročeská. Ale tohle to bude taková ta třešinka na dortě, prostě ta cizí okupační moc tady prostě bude a víceméně ta naše armáda to bude mít takovou roli toho nějakého vládního vojska. Přesně tak. Ale ono tady je těch rizik mnohem víc. Například, co říkáte, pane Skalický, na to, já jsem tady měl včera energetického a ekonomického odborníka, skvělého Vladimíra Štěpána, a dohodli jsme se na tom, že díky tomu Green Dealu a tomu té naší vládě, jinak jsem zapomněl říct, že my jsme v pozici poraženého státu. Ještě k těm Američanům, to jsem zapomněl říct, protože jsme prohráli v rámci
Sovětského svazu a jeho satelitů jsme prohráli studenou válku. Takže oni nás berou jako poražený stát, tudíž máte naprostou pravdu, oni se tady budou chovat jako na dobitém území. No, to byl ten spor mezi Německem a tím super globálním organizovaným zločinem, který bohužel teda ovládá tu administrativu ve Spojených státech. A to byl ten spor o budoucnost třeba i našeho prostoru, jestli budeme kolonií, to znamená to, tenkrát prosazoval pan kancléř Kohl a jeho vrchní ekonomický poradce Alfred Herhausen, což byl šéf Deutsche Bank, tuším. A ty víceméně prosazovali takový nějaký měkký přístup vůči tomuto prostoru, to znamená, byli bychom jakousi německou kolonií, kde ten kolonista dbá i na prospěch a rozvoj toho kolonizovaného území, anebo jestli budeme dobitým územím, což byla to americké pojetí, nebo to prostě globální vládnoucí skupiny. No a skončilo to 30.11.1989, že Alfred Herhausen byl zavražděn. Vrazi oficiálně nebyli nalezeni a celkem asi se všeobecně ví, kdo tím vrahem byl. A kancléř Kohl víceméně pochopil toto poselství z té aktivity veškeré pomoci tehdejšímu Československu se stáhl a nechal to tady kolonizovat, nebo ne kolonizovat, nechal to tady prostě rozparcelovat tak, jak jsme dopadli teďka. No. To znamená, máme tady vládu, která nehájí české zájmy, máme tady poslaneckou sněmovnu, která nehájí české zájmy, máme tady hlavu státu, která nehájí české zájmy a všecko si zvolil český občan, kterému byla vymyta hlava za jeho vlastní peníze. Jednoduchý. Jo, takže... O to je to tragičtější. Tak a teďka další nebezpečí pro nás. Pane Skalický, hodně lidí tady na vesnici, my jsme na vesnici, tak já to tady vidím, tak přechází na, protože se nedá topit plynem, proto by jsme mrzli, ty lidi, kteří jsou odkázaní na plyn, tak zaprvé zaplatí tolik, že jim nezbývá pomalu na nic jiného. A za druhé ještě topí tak málo, že neustále v zimě, i když nebyla tuhá zima, tak, ale byla dlouhá, takže mrzli. Tak my tady na venkově to řešíme topením dřevem. A oni teďka chtějí v Evropské komisi, už jsem slyšel takový názor, že se zakážou nejen prodej krbových kamen a top, kotlů na pevná paliva, ale že chtějí zakázat i topení dřevem v krbech a v těch krbových kamnech z toho důvodu, že prej to vyrábí moc CO2. Tak teď mi řekněte, čím ty lidé si budou topit. My tady na ty vesnici se na ně vykašlem. Dokud nám tady nedají drába a nebudou nám líst do baráku a mlátit nás okovanýma řemínkama přes záda, tak si tady budeme topit tím dřívím dál, že jo. Ale kam to spějeme? Není to ohromné nebezpečí? My jsme pod víceméně ofenzívou toho globálního organizovaného zločinu, který má nejrůznější nástroje. To oteplovačské náboženství je jedním z mnoha nástrojů. Jeho další nástroje jsou ta Evropská komise, bohužel i naše vláda a tak dále. A ti de facto vedou zničující válku proti naší civilizaci. A mně to připadá jako ve špatném hororu, že prostě zaženete oběť, třeba ženu, zaženete do nějaký nemovitosti a teď ty zločinci prostě jí obkličujou, zamezujou jí prostě uniknout, zavřou jedny dveře, zavřou v okno, zavřou nebo zamřížujou v okno prostě. A teďka prostě ta v tom hororu ta oběť v té pasti prostě lítá po té nemovitosti, po tom baráku a snaží se uniknout a vždycky, když prostě má nějaký únik, jako vidí, tak najednou spadne nějaká mříž a zase nemůže. A tak je to přesně s tímhle tím. Topení uhlím je špatný, protože neodpovídá tomu oteplovačskému náboženství, který je naprostý nesmysl, je to jenom náboženství, ale máme to. Do toho mimo oteplovačské náboženství
se vede třeba v Německu válka proti jaderné energetice, která je bezemisní, nicméně bez toho by nedošlo k tomu správnému dopadu, tomu zničení té ekonomiky, tak se musí zničit ekonomika. Do toho se udržuje válka na Ukrajině, jak nám řekl Naftali Bennett, jak nám teďka řekl Lukašenko, který potvrdil, že opět z vůle Západu nedošlo k nějakým dohodám a nedošlo k ukončení toho konfliktu. Stejně jak to řekl na přelomu roku Naftali Bennett v tom pětihodinovém rozhovoru. Takže oddělení Evropy od energetických zdrojů z Ruska. Takže tím pádem energetické zdroje z Ruska jsou samozřejmě v Evropě jaksi prodávány, pakliže jsou přepasírovány přes správného obchodníka. To jsou ty lodě, které s tím skapalněným zemním plynem plují do evropských přístavů, z přístavu Prigorodnaje a z přístavu Sabeta. Každý se na to může podívat na té mapě lodní dopravy. Takže to je to obklíčování. Najednou zjišťujeme třeba, už je dělostřelecká příprava na likvidaci vodní energetiky, protože už zjišťujeme, že přehrady uvolňují metan a že je potřeba bourat přehrady. A i dnes nás 30. dubna seznamovalo s tím, že v Evropě je velká jaksi iniciativa na ničení přehrad a využívání vodní energie a že bylo úspěšně zničeno, já nevím, kolik tisíc přehrad, a že Česká republika je pozadu v ničení přehrad. Takže končí tohleto. Další věc, ministerstvo životního prostředí zveřejnilo svůj záměr od roku 25, jak si neumožňovat nákup nových topidel a kotlů na fosilní paliva. Opět, v době, kdy není plyn, v době, kdy máme velké problémy s elektrickou energií, v době, kdy se podařilo díky zastropování cen, systému zastropování cen, hovořil o tom právě včera pan Štěpán u vás, tak se podařilo zablokovat další výstavbu zdrojů stabilních. My nemáme zdroje. Kdy nemáme zdroje a tlačíme na sílu elektromobilitu, v době, kdy 31.12.2023 vyprší výjimka na ruskou ropu přes Rouru, to znamená na dalších, já nevím, tisíce, nebo další terawatt hodiny, další tisíce megawattů energie, které se můžou přitéct, tak v této situaci my vymýšlíme tohleto. To je skutečně prostě horor a to je obkličování státu i občana tak, aby došlo k deindustrializaci a hladu, bídě, zimě a nakonec snad i k depopulaci. Já si myslím, že ta depopulace tam hraje velkou roli, protože, co si budeme povídat, ten COVID byl taky jedním z nástrojů, jak depopulizovat zemi, že jo? Ale další věc, tady máme tu takový boom elektromobility. Já teďka se zčet, když tady na mě vyskočí na internetu ty reklamy, které tam se dostávají buchy kudy, já je nechci, ale mám je tam furt. Nejmodernější Škoda Kodiaq elektromobil za výhodný ceny a já nevím a všechno tohleto, ale sakra, teď to nebudou mít čím nabíjet. No, samozřejmě, že to nebudou čím nabíjet. Další věc, my si snažíme tlačit lidi do tepelných čerpadel na vytápění nemovitostí, no, což samozřejmě znamená většinou rekonstrukci nemovitosti, protože se jedná o nízkoteplotní vytápění, kdy musíte vytopit obrovskou plochou, nejlépe udělat podlahovku, to znamená rozkopat si celý barák. A přitom Evropská komise zakazuje F-plyny, to znamená náplně do těch tepelných čerpadel. No. To je skutečně program, jak zničit tuto civilizaci, úmyslný, přesně vymyšlený, přesně synchronizovaný. Prostě ve chvíli, kdyby prostě vypadl plyn třeba, tak ta populace se přeorientuje částečně na fosilní paliva, částečně na ropu, částečně na elektriku a nějakým způsobem se to eliminuje. Ale tady skutečně tato chunta, která tady je, ta dělá všechno proto a bohužel naše vláda tomu jaksi přizvukuje, prospívá, pomáhá, jo, to výpalný, který mají domácnosti platit od roku 27, že jo,
za jaksi, to jsou přímo peníze, které budou odcházet z České republiky prostě pryč za to, že si tady někdo dovolí zatopit, tak to je skutečně program na zničení civilizace. Nic jiného to není, jenom program na zničení civilizace. Pane Skalický, tenhle ten program, k tomu se nedá normálně bránit. Vy jste to řekl správně. Budoucnost České republiky si vlastní občané, Češi, Moravané a Slezané prohráli v roce 21. Bohužel, ano, takhle. Není to tak docela pravda. Oni si ji začali prohrávat už v roce 89. Tak to ano. To ano. Pak tomu dali korunu v roce 1997, když připustili, aby tady byl pučem odstraněn Václav Klaus jako legálně zvolená vláda. A pak tady došlo k další řadě událostí, které vedly k tomu, že třeba naše postoje v roce 2014, kdy de facto se koncipovala ta válka na Ukrajině a ty události, kdy prostě část ukrajinských obyvatel prostě odmítla dosazenou chuntu místo vlády, kterou si oni zvolili ve volbách řádních, které byly pod mezinárodním dohledem, byly vyhodnoceny jako správné, tak ti občané byli o tuto vládu okradeni, byla jim prostě svržena, byla tam dosazena jakási chunta a od té doby už ukrajinští občané všichni jako dohromady o vládě svojí nerozhodovali, že jo. Takže v této době prostě my jsme třeba tím Ukrajincům nedokázali ani vyjádřit prostě nějakou solidaritu nebo něco podobného. My jsme prostě nechali, ať to tam jde tak, jak to tam je, že jo. To znamená, my se nemůžeme divit tomu, co se tady děje. Je to samozřejmě problém psychologického boje, kdy tady se nenašel nikdo, kdo by prostě na tohle upozorňoval, neměl tady takovou důvěru. Václav Klaus byl víceméně asi jediný, který nějakým způsobem velmi opatrně z těch čelních představitelů na to upozorňoval. Svýho času to byl i Miloš Zeman, než před tou svojí nemocí, ale jinak tady celkem z těch vrcholných představitelů je to pár poslanců, že jo, a to je všechno, že jo. Ano, ano, a to je všechno. No, pane Skalický, že jste mi teď připomněl, to je mimo téma, ale já to musím říct. My máme 7. června odvolací soud Městského soudu v Praze za pořad akademickou debatu o Katyni, když nás soud první instance odsoudil na 8 měsíců vězení s podmínečným odkladem na 5 let. Starosta Řepory, to prase, jinak se to nedá říct, Novotné, veřejně na svém Facebooku a na internetu to běželo, nadával lidem, kteří jsou proti válce a priori, proti každé válce, takže by jim přál, aby jim znásilnili ženu, vypálili barák, pozabíjeli děti, je, aby pověsili. A já jsem se, pane Skalický, dneska dočetl, že celou řadu trestních oznámení na tohoto člověka policii České republiky tak policie odložila. Chápete to? No, bohužel chápu, ale svědčí to o poměrech v této zemi. Jenom můžu třeba dokreslit, že na Ukrajině působil Gonzalo Lira, což je, má dvě občanství, je to americký občan a chilský občan, byl to reportér, o kterém samozřejmě se píše, jakože je pro putinovský, ale samozřejmě byl ty jeho reportáže, každý se na ně může podívat, jsou víceméně objektivní. A 1. května prostě se byl zadržen ukrajinskými bezpečnostními orgány a od té doby prostě je zavřený. Nikdo neví, co s ním je. Američani, byť je to jejich občan, tak Američani jsou samozřejmě v klidu, protože asi si představovali, že bude dělat jinou práci a ta justice je tam taky takhle křivá. Takže jako prostě co můžeme chtít. No? Takže je to strašný, pochopitelně. Mělo by to fungovat padni komu padni, mělo by to fungovat skutečně, že trestné by mělo být pouze to, co někdo někoho nabádá k nějakému trestnému činu, navádí, vyvolává nenávist, to znamená přesně to, co
to, co tlačil Přeporyjec, je to, co bych si představoval, že by mělo být trestné, jestliže někdo někomu říká, aby mu někdo znásilnil ženu, nebo vyzývá víceméně k nějakému násilí vůči nějaké skupině obyvatel, ať je to podle názoru, podle politické příslušnosti nebo podle rasy, tak je to jedno, jo, to znamená, tam skutečně by to asi mělo být trestné. Ta akademická diskuze samozřejmě by trestná být neměla, notabene, kdy prostě tam, já jsem se tím probíral těmi dokumenty, kdy prostě podle mě tam vším naprosto chybí subjektivní stránka, nikdo se ani nepokoušel jí prokazovat, takže byť ta 405 je trestný čin úmyslný, nikomu to nevadí, prostě... Ne, protože to bylo, pane Skalický, protože to bylo takhle nařízeno. Takhle jo, to muselo dopadnout. Teď je problém prostě skutečně, kde to žijeme, no, protože to už tady víceméně, to už tady mohlo zůstat to, co tady bylo před rokem 89, s tím, že bychom aspoň měli náš průmysl, měli bychom naše zemědělství, a nedlužili bychom celému světu. A měli bychom levné topení. To s tím souvisí. No. Ale jako samozřejmě to bylo ten socialismus byl neúnosný jako společenský řád, to říkám jako obrazný povzdech, ale je to prostě šílený. Jo. Je to, jako já jsem se těch událostí v těch letech 88-89 účastnil aktivně a jako v životě by mě nenapadlo, že prostě tady někdo bude stíhán za nějaký výrok, že prostě přestane platit svoboda slova, nebo že tady prostě vznikne nějaká nedotknutelná garnitura, jako byl kdysi bolševik, i když bolševik občas prostě, když to někdo přehnal, tak dokázal si poradit s nějakými jaksi excesy ve svých řadách, jo, tady prostě hrozný. Tady je to naprosto zřetelné. Ale jdeme dál. Pane Skalický, v současné době probíhá dedolarizace země koule. Státy BRICS mají zlatem krytou měnu, za prvé rubel a za druhý jan, a přidávají se k ním, nebo chtěli by se k ním přidat další a další státy. Já už jsem někde se dočetl, že na 30 států světa by chtělo obchodovat volně s tou zlatem krytou měnou a nikoli v tím bezcenným petrodolarem. Jaké rizika ta dedolarizace, protože na tom dolaru je postavený světový obchod jako takový, za ta léta dominance Spojených států. Jaká rizika pro českého občana tato postupná dedolarizace světa může znamenat a znamená? No, dolar funguje na základě, nebo fungoval na základě Bretton Woodského systému, který vznikl po druhé světové válce a který de facto vycházel z potřeby vytvořit jakési globální rezervní platidlo, což byl ten dolar, který byl v té době navázán na zlato, na zlatý standard. Ten zlatý standard činil 35 dolarů za jednu unci. Bohužel, postupem času, protože emitentem dolarů, zejména ve vztahu ke státnímu dluhu Spojených států, je FED. A FED je výlučně soukromá instituce, která patří právě těm 40 familiím, který si víceméně myslí, že vládnou celý zeměkouli. Tak to fungovalo tak, že FED emitoval dolary a americký daňový poplatník za ně ručil tím zlatem. Což ty nůžky se rozvíraly, emitovalo se čím dál tím více dolarů a bylo čím dál tím méně zlata. A samozřejmě byla ještě menší ochota víceméně ten dolar emitovaný velice nezodpovědně těmi soukromníkama tak platit. Proto v roce 71 v srpnu Nixon de facto zrušil tu garanci směnitelnosti dolaru za zlato v tom kurzu 35 dolarů za jednu unci a brzy na to ta cena zlata prostě se posunula na desetinásobek a dneska je na nějakých 1900 až 2000 dolarech za jednu unci. To znamená, co z té hodnoty dolaru z toho roku 71 zbylo dnes, si každý asi může spočítat a kalkulačit. Od té doby dolar není kryt prakticky ničím, pouze vojenskou silou Spojených států a jeho vazalů. To znamená, ve chvíli, kdy někdo zlobí
a nechce prostě obchodovat v dolarech, tak se vybombarduje, nebo se zabije, nebo něco podobně se s tím udělá, to je případ třeba Iráku. A nebo Kadáfího. A nebo Líbie, přesně tak. Takže víceméně vznikají ta dobytá zotročená území a teď v současné době přispěla k tomu i ta situace od kolem té války na Ukrajině. Došlo k tomu, že ruská centrální banka měla rezervy jak dolarové, tak eurové a jak si tyto státy, které emitují tyto měny, spochybnili právo ruské banky státní s těmito penězi nakládat. Byly jim ty peníze de facto odcizeny. To znamená, že víceméně pomohlo to, aby se svět probudil, že míti dolary někde uložené a míti eura někde uložená není jistota. Že prostě to není o tom, že vám na ty peníze nemůže nikdo šahnout. Takže k tomu, že jsou kryty pouze tou vojenskou silou, euro není kryty prakticky ničím, protože Evropa nemá vojenskou sílu žádnou, že jo? Nějakou, něco má Francie, něco má Británie, ale je to mizérie, tak jsou i nejisté. To znamená, to je to, co de facto působí ten tlak na dolarizaci a na obchodování v národních měnách, což samozřejmě se Spojeným státům velmi nelíbí, protože Spojené státy byly zvyklé, že aspoň v tom prvním kole oni emitovali, vytiskli dolar, nebo emitovali ho elektronicky a dostali za to zboží. To znamená, oni za to, že vypustili do světa dolar, tak krom toho, že samozřejmě narostla inflace, znehodnotili ten dolar, každý držitel dolarů, samozřejmě ta hodnota jaksi se snížila, co ty dolary, co měl tím, že se emitovali další, tak za to dostali zboží, za to dostali ropu, za to dostali nějaké suroviny, za to dostali nějaké výrobky, z Německa dostali luxusní auta, za to, že emitovali ty dolary. To samozřejmě teďka končí, to znamená víceméně ten příliv toho majetku za ty dnes z velké části již bezcenné dolary skončí. A bude ten obchod omezen zřejmě pouze na ty vazalské prostory, to znamená Evropskou unii, Kanadu, Nový Zéland, Austrálii. Jo, to je to, co se asi vidím. A ten zbytek světa evidentně bude chtít obchodovat nějakým hodnotnějším jaksi a jistějším platidle než je dolar, ať už to bude ten juan, nebo ať to bude nějaká komodita, nějaké zlato, nebo nějaká jiná směnná hodnota, která se třeba vymyslí. Pochopitelně ve chvíli, kdy nebude možný odrbávat svět prostřednictvím emise dolarů, tak o to více budeme odrbáváni my prostřednictvím emise dolarů. A otázka, jak dlouho to vydržíme, protože pochopitelně za ty dolary už nikdo prostě nebude chtít dávat to zboží, jo? Tak to samozřejmě bych řekl, že to zvýší tlak na naši ekonomiku, protože my budeme jaksi poskytovat ty služby a to zboží a bude čím dál tím větší problém samozřejmě s tím uplatněním těch dolarů na těch světových trzích. Podle mě samozřejmě můžu se mýlit. Je to víceméně výsledek toho bankovnictví částečných rezerv a ničím nepodložených, reálně prakticky neregulovaných peněz oběhu, kdy ve vztahu ke státnímu dluhu Spojených států, to je právě tím hlavním emitentem je FED, potom jsou tam nějaké Fedové obskurní operace, na které se občas nějaký ze senátorů ve Spojených státech snaží poukázat, snaží se nějakou kontrolu, ono to většinou poslední kontrola, což v roce 2013 nějaká, která tam objevila obrovské nesrovnalosti. A jinak od té doby do Fedu nikdo nemůže, protože, jak říkám, je to soukromá instituce. A banky, běžné komerční banky, či už nemyslím Českou komerční banku, ale banky, které se zabývají komercí, tak ty de facto vytváří peníze tím, že půjčují ty dolary. To znamená, vytváří dluh. Jo, kdo se o finančnictví zajímá, tak to ví, nebo si to může najít, co jsou peníze. Peníze jsou většinou dluh, je to nějaký závazek. To znamená, banka půjčí peníze a tím vytvoří peníze. Ve chvíli, kdy ty peníze ten dlužník vrátí, tak ty peníze zanikají. Že už to není jenom o tisku těch peněz a ty hotovosti, ta tvoří poměrně malou část toho oběživa, ale ty peníze jsou většinou právě ty virtuální peníze na účtech, ty elektronické, nebo ty nematerializované peníze,
a pochopitelně ti vznikají tím, že vám je prostě banka připíše na účet a účte vám za to úroky. Tak ono to dopadne samozřejmě i na nás tady, protože se nám bude snižovat koruna a inflace to zase sežere, ale ono to není všechno. Tady já se vidím jako veliké nebezpečí pro nás, pro Čechy, jak tady ohromným způsobem, pane Skalický, se vymývají mozky lidem, především mladým, a to v otázkách pohledu na válku. Já, když jsem byl mladý, tak jsem nosil placku proti válce ve Vietnamu a bojoval jsem, tehdy bylo hnutí takové proti jakékoliv válce. My jsme tehdy volali Law No War, tedy láska ne válka. A dneska pod vlivem tak ohromného vymývání mozků a mediální masáže jako hrom, že by se Goebbels stydět mohl, tak je spousta lidí, kteří jsme proti jakékoliv válce, nazývají posměšně chcimírové a dokonce už lidi, kteří nechtějí válku a mají českou vlajku, chce se jim to zakazovat. A přibývá lidí, kteří podporují v podstatě tu válku jenom proto, že to jde proti tomu zlému Rusovi. Oni nechápou, že jakákoliv válka je vůl, jak jsme to chápali my. Pane Skalický, nevidíte to jako tragédii českého národa? Tak já to vidím jako tragédii západní civilizace. Samozřejmě většina těch pitomečků, kteří jaksi jsou prováleční, si vůbec nedokáží představit, co to znamená válka a co znamená pro ně válka, a že z největší pravděpodobností pro ně válka znamená konec. Konec života, konec prostě všeho, co znali, a uzavření jejich kapitoly. Pravděpodobně i velmi bolestivé. Já jsem nedávno sledoval na Svobodném univerzu čtvrtý díl rozhovorů s generálem Pelzem. Je to velmi jaksi sofistikovaný člověk, generál, zpravodajec a diplomat. A hlavně jako diplomat, protože hovoří velmi diplomatickým jazykem, velmi sofistikovaným jazykem, ale nicméně, kdo chce, nebo kdo není úplný idiot, tak samozřejmě si ty jeho slova dokáže jaksi přeložit do méně diplomatického jazyka, do toho, jak mluvíme my. A ten právě v tom čtvrtém díle uvádí de facto, že bitva o mozek každého člověka je forma toho současného válčení a současných agresí. To znamená, ta propaganda je právě to, v co se transformovalo de facto to současné válčení, když zrovna není ta horká válka, kdy lítají letadla a střílejí děla, tak je to právě ta bitva o mozek, ta bitva víceméně o tu duši toho člověka. A to je to, co třeba ta naše společnost v průběhu času od toho roku 1989 po ty volby v roce 2021 prostě totálně prohrála a nejsme schopni nějakým způsobem se z toho vymanit. Je to rozpačkost, je to přepisování dějin, je to prostě samozřejmě infiltrace té naší společnosti zpravodajskými službami, které plní svoje úkoly a nějakým způsobem tu společnost nějakým způsobem směřují, to znamená najímají se v známé osobnosti, které nějakým způsobem něco hlásají a které mají sloužit za vzory. A to tady prostě nějakým způsobem běží, to tady běží dlouhodobě. Když si pustíte záznamy televize z roku 2015, tak je to něco úplně jiného, než když si to pustíte dneska, když si pustíte něco z roku 2010, tak je to úplně jiného, než v roce 2015, tak tam po těch pěti letech se dá krásně, na těch pořadech prostě, třeba České televize, tam se dá přesně analyzovat prostě, co se tady děje v té společnosti a kam ta společnost směřuje a jaká psychologická válka proti českému občanovi se vede a ten český občan se tomu nedokázal postavit a teď za to těžce platí, bude za to platit a tu cenu pravděpodobně neunese. No, to je přesně ono. Vemte si jenom, zase řeknu příklad, už jsem ho uváděl včera, ale znovu ho řeknu. Když člověk šel nakupovat před rokem týdenní nákup,
tak zaplatil zhruba 1000 korun teď, díky inflaci a cenám, nárůstu cenám potravin, se platí o 900 korun víc za přibližně stejný nákup, plus minus nějaké položky malé. To si nikdo neuvědomuje, že za ty 2 roky, zřejmě za, nebo tak přibližně za 2 roky, se nám ty ceny zvedly nikoli o 17-18% inflace, jak tady hlásá oficiální místa, ale o 100%. Ano, to je samozřejmě třeba důvod, proč nemůžeme zavést nějaký důchodový systém postavený na spoření, protože samozřejmě existují ty zmíněné fiat měny, existuje víceméně cesta celého finančního systému do kopru, to znamená, nemůžete po nikom chtít, aby si v 25 začal spořit s tím, že v 65 půjde důchodu, což je za 40 let, a on za 40 let z té 100 koruny, kterou si uspoří v 25, bude mít korunu 50, v těch 65, možná ani to ne. Takže proto tady musí existovat průběžný důchodový systém, protože nejsme schopni zajistit stabilitu měny. Evidentně, to je, na co jste narazil. Ale já bych se vrátil k tomu vymývání mozku a k té psychologické válce, k vydírání politiků, ke korupci politiků a něco všecko. Zmiňoval jsem ta pětiletá, možná trošku delší období. Každý si může na internetu najít vystoupení současného premiéra, tehdy kandidáta na šéfa ODS Fialy z roku 2014. To vystoupení je excelentní a víceméně byl to český politik. Rozumný, schopný český politik, verbálně to, co tam říká v tom roce 2014. Porovnejte si to s tím, co říká teď. Ano, můžeme ano, si položit otázku. Postihla ho duševní nemoc? Nebo má něco slíbeno? Nebo něco dostal? Nebo na něj někdo něco ví, co zatím nepověděl a předehrou tomu byly barské ženy, který dostal jako varování? Já to nevím. Ale vím, že ten člověk říkal něco a teď říká něco úplně jiného. Jo? A to je, to je na příštím politickým spektrem prostě, kam se podíváte, tam to je. Řada politiků ODS buď odešli a jsou mimo stranu nebo jsou jinde, a nebo se chovají jako pan Fiala. To znamená, on přestal být českým politikem, jakože v tom roce 2014 českým politikem aspoň v tom verbálním projevu, v tom vystoupení na tom kongresu ODS byl. Znáte nějaké bruselské řešení, které funguje? On se ptal, aby za pár let nám tady nadělil výpalné, které budeme platit za to, že si topíme v kamnech. Hmm. To opravdu není, jako, jo, to jsou věci, které jsou prostě hrozivé. A to je, bohužel tohle se děje teda samozřejmě nejen v těch vrcholných patrech politiky, ale ti lidé se mění prostě tím, že třeba hloupnou, nebo nastupuje nová generace, která dostává již méně kvalitní vzdělání, na těch školách se starají o to školství, ten systém školství se systém, stará o to, aby pokud možno ty studenti byli co nejméně schopní, viz 17,5 tisíce asistentů. Kdo znal nějakého asistenta, když my jsme chodili do školy? Viděl jste někdy nějakého asistenta? Já jo. Já ne. Já jsem viděl. Já jsem v uvozovkách vystudoval základní školu a střední školu bez asistentů. Jo takhle, tak já myslím asistenta profesora na výšce. Ne, nemyslím jako asistenta na vysoké škole něco jiného, ale myslím asistenta základce. Jo, tak to ne, to ne. Máme 17,5 tisíc asistentů naprostě ve školském systému a nemyslím ti asistenty na vysokoškolském studiu. Takhle to jsme si nerozuměli. No, ne, rozumím, takže prostě my to školství prostě jsme udělali všechno, aby nefungovalo, všechno, aby bylo špatně. Ano. A potom pochopitelně ta produkce je taková, jaká je, to znamená, máme generaci, která možná fandí válce, protože ji hraje na mobilu. Ano. Stejně tak, jako máme lidi, kteří pečují o zvíře na mobilu nebo pečují o dítě na mobilu, protože je taková hra. Hmm. Jo? Ale samozřejmě, kdyby měli se starat o kočku, tak jim chcípne, nebo prostě, protože nebudou vědět, co s tím. A když jim chcípne na tom mobilu, tak se dá reset a ono se to kotě objeví znova, že jo? No. Zatímco
to skutečný kotě prostě halt musí člověk každý den nakrmit. Jo? Takže to jsou věci, které pochopitelně tu generaci poznamenaly a pravděpodobně byly cílený, byly úmyslný a ta naše společnost je tímto nějakým způsobem zasažená a je velmi pravděpodobný nebo možný, že se prostě z tohohle už nespamatuje. No, tak on to je taky cíl, protože já si pamatuju, že nedávno některá z těch političek pětikolky, já teďka nevím, která to byla, on to je v podstatě jedno, oni mluví všechny stejně, myslím, že to byla Pekarová, teda to je úplně extrakt, paní předsedkyně sněmovny, je úplně extrakt současné političky. Tak, jak by politička nikdy neměla vypadat a jak by se nikdy takovýto člověk nebo takováto ženská neměla dostat do vrcholné funkce. Je to přímo výstavní extrakt. Tak ta prohlásila, že vidí jako nevyhnutelné do konce volebního období přijmout euro. Euro vzhledem k tomu BRICSu a k dedolarizaci, protože dolar a euro je napojený, tak ten čeká ho velmi nejistá budoucnost. A my máme svoji vlastní měnu. Například Dánsko má výjimku, které si nebude brát euro. Když byla v Evropské unii Velká Británie, tak si vymínila, že nebudou mít euro. A ty ostatní státy, které to euro přijali, včetně Německa, tak díky tomu schudly. A oni teď budou říkat, že je nutno vzít euro, když euro je před krachem. Je to vůbec možné? O tom to je. Vy si myslíte snad, že tu takzvanou obranou smlouvu se Spojenými státy někdo od nás inicioval? Ne. Prostě vznikl požadavek na druhé straně oceánu. Ano, ano. Tady sklapli patky a udělali. To znamená, kdybychom tady měli Orbána, tak klade nějaký odpor a snaží se nějakým způsobem skloubit ty zahraničně politické tlaky ze zájmy občanů České republiky. Nemáme tady Orbána. Máme tady bohužel to, co tady máme. Takže evidentně někdo napsal, že tohle se má udělat, tohle se má prostě říct, nebo na tomhle se má pracovat a tady se to nějakým způsobem děje. Horší je samozřejmě ještě taková ta lidová tvořivost, ta aktivita, viz paní Černochová a ukrajinská raketa, jakoby ruská v Polsku. Se teda vyhlašovala válka. A to byla, to byla iniciativa prostě taková snaha se zalíbit a být ještě aktivnější a je z toho většinou samozřejmě malé, když ten člověk není dostatečně inteligentní, aby pochopil, co dělá. Co se týče Pekarové, Adamové, Vícesvetrové, tak poslední exces, neuvěřitelný exces bylo, že na Twitteru se jim objevilo, že to, že stát snížil spotřební daň na naftu, byla dotace státu ve vztahu k občanům. To znamená, jestliže vás stát méně odrbává na daních, tak vás dotuje. Pamatujte si to. Tohle to nemá chybu, tohle je skutečně na psychiatrické léčení, tyhle výroky. To je jako za hranicí jakýkoliv demence a přesto tak, že to prostě tohle máme jako v poslanecké sněmovně, jako funkcionáře, to jezdí prostě ven, dělá to ostudu této zemi, ale s ohledem na to, že víceméně ta krize těch figurek, protože samozřejmě ten deep state si ty figurky rozdává, včetně Spojených států všude, ano. Tak ta krize těch figurek samozřejmě je tak veliká, že se to zase ztrácí, protože jestliže Biden vypadne z role a začne si potřásat rukou s nějakým duchem, který ho vidí on a nikdo jiný ne, tak už je to podobný, že už je to prostě... Vnou se to už nějakým způsobem ztrácí v té katastrofě, která víceméně ten západní svět díky těm loutkovým divadlům dosazeným tím deep statem potkala. Ale je to opravdu děsivý, že já nevím, byli v ODS, byli třeba schopní lidé, pan poslanec Skopeček, ten je odstavený. Byl to ekonom, proč nedělá ministra financí, proč dělá ministra financí elektrikář, jo? A je prostě odstavený na vedlejší kolej, umrtvený, ticho po něm, dostal nějakého místo předsedu sněmovny, aby asi nezlobil, ale veškerá odbornost je nuceně odstraněna
ze všech těchto klíčových pozic. Jo? To znamená, teďka celkem svět se zábavou sleduje spor Černochová-Řehka, že jo? Ano. Je to šílený, je to prostě opravdu šílený. Je to šílený. No, můžu vám říct, já jsem nedávno četl, zase nevím, jestli to je ověřit se to nedá, ale pan náš takzvaný ministr zahraničí, jinak je to tragikomická figurka, tak se vyjadřoval směrem k Číně. Asi tak jako, že Čína vůbec nemá šanci v souboji se Spojenými státy, myslím, ekonomickými. No a Číňani si z něj udělali takovou srandu, jako že malinký jezevčík štěká na dinosaura. Takže my máme takovýhle politiky. Jo. To je něco strašného. Ale to máte pravdu, pane Skalický. Oni jsou to loutky, kterým je úplně jedno, že jsou směšní. Oni plnějí jenom to uzadání a netuší, že pokud by jejich třeba nenávist toho obyvatelstva přerostla udržitelnou míru, takže ty, kdo je ovládají, je jednoduše vymění za další figurky, které nebudou ještě tak zprofanované a zdiskreditované, aby se jelo dál. Já jsem přesvědčen, že to se tady připravuje, že tady vzniká nějaká garnitura, která nahradí prostě tyhle ty kašpárky, které se odvaří. Co se týče toho útoku Lipavského na Čínu, tak samozřejmě tam je to jednoznačně dostává evidentně to pokynem, protože když si vezmeme třeba Škodovku, tak meziroční pokles výroby nebo prodeje aut rok 2021-2022 minus 16,7%. Největší pokles je Rusko. Čína pochopitelně, nárůst máme v jediný země, to je v Indii, takže já si myslím, že dostane Lipavský pokyn, aby ještě kopnul do Indie nějakým způsobem, aby to vyřešil ten automobilový průmysl teda definitivně. Co se týče zahraničních investic Číny, je potřeba eliminovat, že jo, ať Číňani dávají peníze pokud možno jinam, do jiných zemí, ne k nám. A je potřeba eliminovat přímý obchod s Čínou, to znamená, abychom krmili cizí překupníky, německé, francouzské, italské, to je úplně jedno, jaké, americké, ale cizí překupníky, to znamená přímý obchod s Čínou, pokud možno ne. Je to stejná šaškárna jako s ropou, kdy desetinásobně vzrostl vývoz ropy do Indie, ruské, ano. Protože ruská ropa je přeci fuj, že jo? Takže od té Indie kupuje Evropa indickou ropu, která je pochopitelně ruská. Indové si na to něco přirazejí, popřípadě to zpracují na naftu, benzín, asfalt, něco všecko možného, že jo, a ochotně dodají. To znamená, Evropa je v uvozovkách tak bohatá, že může jaksi sponzorovat rozvoj Indie tak, aby každý ten Ind měl příslušnou životní úroveň. Já upřímně řečeno Indům přeju to nejlepší, ale platit to nechci, bohužel to platím. Takže to je důvod, proč ti politici se takhle chovají, oni víceméně mají pokyn a něco splní. Většinou kam tragédie je, když prostě ten pokyn nějakým způsobem se snaží mu ještě víc vyhovět ve své neskonalé pitomosti, tak tam skutečně se dochází prostě k těm tragédiím. Tak pane Skalický, uběhla hodina jako voda, děkuju moc, bylo to velmi zajímavé. Budeme ještě pokračovat. A vy, vážení posluchači, kterých vás je opravdu hodně, tak můžete už teď psát SMSky s dotazy na skvělého pana Skalického na telefon 731 720 756, tedy do studia Beta. No a po přestávce ve 8:45, kdy se opět s panem Skalickým uslyšíte, tak můžete volat i do studia přímo do vysílání. Pane Skalický, já vám za tu první hodinu moc děkuju, je to vždycky skvělý s vámi. No a dáme si teď tu čtvrthodinku přestávky, pustím nějakou muziku na odlehčení a ve 8:45 se těším opět na slyšenou, ano? Děkuji za důvěru. Máme po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer ještě jednou vám i posluchačům. Ještě jednou dobrý večer, pane Skalický, i vám, vážení posluchači. Tak já se podívám, jestli máme otázky nějaké tady na tom, ano, přišli, takže se do nich hned dáme. Dobrý den, pánové, jsem pilná posluchačka vašich pořadů, ale dnes jsem nestihla začátek. Ráda bych věděla,
jak to bylo s radioaktivním spadem z výbuchu Chmelném. Je velmi těžké zjistit pravdu. Zdraví Lenka Běláková. Upřímně řečeno, to nikdo neví, protože Ukrajina, jedná se o město Chmelnický, což je město, ano, poměrně ano, blízko hranice se Slovenskem, je západní Ukrajina. Ukrajinci víceméně vydávají nějakou zprávu o tom, že tam došlo k nárůstu radiace, ale před tím zásahem, a že po tom zásahu ta situace se stabilizovala. Zatímco v alternativních médiích vyšla informace o tom, že tam došlo k nárůstu radiace v důsledku toho zásahu, a mělo to být o tom, že tam došlo k zásahu skladu s municí s radioaktivním materiálem, to znamená s tím ochuzeným uranem, před kterým varovali Rusové, aby se aspoň na Ukrajině nepoužíval, z toho důvodu, že dojde k dlouhodobému zamoření toho prostoru a k nárůstu onemocnění lidí nádorovými chorobami. Takže jak to je doopravdy, nikdo neví. Viděl jsem v Rusku, nebo na ruských serverech jsem viděl víceméně i takový jakoby kreslený shot z toho, takovou kreslenou jakoby bajku, která má potvrzovat tu alternativní verzi, že tam došlo k zásahu toho skladu munice s tím ochuzeným uranem, s tím, že samozřejmě Ukrajina a Západ tuto skutečnost popírají, a jak je to doopravdy, já si nedovolím říct, protože prostě ty informace nemám a spekuloval bych. Já jsem, pane Skalický, viděl nějakou jakousi meteorologickou mapku a zase říkám, není to ověřené, protože to ověřit nedá, tak nevím, jestli to tak opravdu bylo. A ten mrak, tam psali radioaktivní mrak, opravdu z té západní Ukrajiny šel směrem na Slovensko, a tam v tom grafu nad tou Ukrajinou to šlo nahoru ostře, pak to spadlo, protože se to přesunovalo na to Slovensko, tam se to rozpadalo a k nám to údajně nemělo přijít. Takže, ale říkám, nevím, nakolik se tomuto grafu dá věřit, ale viděl jsem to na internetu. Ne, takhle, co se týče toho, té munice, která měla být zasažena i podle té alternativní a ruské verze, tak tam samozřejmě nelze očekávat, že by došlo k nějakému velkému rozšíření radioaktivity. Tam by samozřejmě došlo k zamoření toho místa a blízkého okolí, ale ten uran je poměrně velmi těžký a nemá tendenci moc létat vzduchem, protože ta právě proto se používá ten ochuzený uran do té munice s tím, že on má jaksi vysokou hustotu, je velmi, velmi, má velkou měrnou hmotnost, a tím pádem ochotně proráží ty pancéře. Jo. Takže není to věc, která by byla nějakým způsobem ohrožující na daleké okolí. I v tom Srbsku, kde vykazují Srbové velký nárůst onemocnění rakovinou po té agresi, která na ně byla spáchána, tak se jedná o ta místa, kde právě došlo k použití té munice, nikoli v celé zemi. Přesně, tam je také napsáno, že se nejedná o nebezpečí, jaké vzniklo v roce 1986 při Černobylu. V žádném případě ne, tam jak Černobyl, tak Fukushima, to byly rozstavená jádra reaktorů, která se neuchladila, to znamená výbuchy a rozmetání všech možných prvků radioaktivních ze štěpné reakce. Zatímco tady by se nejednalo o žádnou štěpnou reakci, ale pouze o to, že by došlo k narušení struktury toho kovu tím výbuchem, ten, že uran je kov, kovový prvek, a že by byl nějakým způsobem tím teplem a tou tlakovou energií nějakým způsobem rozházen po tom okolí. Ale říkám, i kdyby došlo k té skutečné události, tak jak prezentovala Alternativa a Rusové, kteří z toho udělali to kreslený video takový jakoby, tak to ohrožení i v Polsku, i na Slovensku by nebylo žádné a samozřejmě byli by ohroženi ti občané Ukrajiny, kteří jsou blízko toho skladiště. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, dobrý večer, vážený pane Skalický, dobrý večer, vážení posluchači. Otázka. Chtěl jsem se zeptat, kdyby náhodou došlo k nejhoršímu, tonoucí se z té Blachyta, baráček Praha Východ,
investice 2 miliony. Kdyby přišlo rok 2027 ohledně těch energetických zákonů, kdybych postavil Mobilheim přivez, bude se na to něco takového vztahovat, ale asi ano, protože tam jsou tři plynové bomby desítky. Mám teda septik, to znamená, abych to asi vypouštěl do septiku nebo tohle, protože říkám, jako investice na to, abych odjel někam do ciziny a investoval do toho baráčku, je to 800 metrů, takže to jo, to asi by byl problém. Takže děkuju, nebudu zdržovat, přeju vám hodně zdraví, výborný pořad a všem přeju hlavně zdraví. Děkuju moc. Dobře, díky za otázku, naschle. Tady je problém, že my v současné době nemáme kam utéct, protože samozřejmě do Ruské federace, do Číny se nám nechce, protože máme jiný způsob života, jiné uvažování. Co se týče Indie, Pakistán, to jsou země, které, kde ten život je poměrně velmi těžký a taky by se nám to nechtělo, když samozřejmě může nastat situace, že těžký život v Pakistánu bude kouzelný proti tomu, co nastane tady, jestli to dostatečně prostě jaksi dovedou k tomu cíli, ke kterému to směřuje. Co se týče Mobilheimu, nikdo neví, jak to bude fungovat. Tam jde o to, že v tom roce 2027 zaprvé spoplatnění veškerých paliv, to znamená víceméně povinně za každé palivo, ať to bude uhlí, plyn, cokoliv budete používat k otopu toho baráku, tak bude podléhat tomu výpalnému, tomu raketýringu, kdy tento stát to od vás vybere a odvede to do Evropské unie. To znamená, zatíží tím občany České republiky k jejich škodě a bohatnout z toho bude ta eurochunta, která z toho z části bude platit jakési prapodivné projekty, to znamená nejlépe fotovoltaické elektrárny na severní stanu, kde v životě nesvítí sluníčko nebo nějaké podobné nesmysly. A z části se ty peníze samozřejmě rozeberou jaksi mezi, tak jak se rozebíral třeba COVID, že jako covidový pseudovakcíny, ty pokusné látky. Věřím, že z toho taky třeba jenová nic mít nebude žádný problém, protože se to zamete. Takže upřímně řečeno, tam jde o to, že když si dovezete Mobilheim, budete posledat v něm taky topit. On ten Mobilheim má blbý tepelně izolační vlastnosti, to znamená, že protopíte ještě víc než v tom rekonstruovaném baráčku, který máte nyní. Co bych vám poradil, je samozřejmě, jestliže nebydlíte v lese a máte nějaký rozumný přístup ke sluníčku, tak osadit střechu fotovoltaickými panely, dokud to jde. Máte možnosti buď investovat do blbých, drahých a těžkých baterií, kvůli kterým vám občas vyhoří barák, když se to blbě nainstaluje nebo když se úplně nepovede vyrobit. A tím samozřejmě si uděláte určitou energetickou nezávislost aspoň pro ty měsíce, já nevím, od dubna do října. A pro to těžší období halt nějaké sbírání klestu, o kterém eurochunta vědět nebude, a topit to v nějakém spalovacím prostoru, který bude umožňovat spalovat klest, ale samozřejmě o ten klest bude taky nouze, i když teď jsou ho stále ještě plné lesy, co jsem se díval, není pořád jako není jaksi tak těžký život, aby lidi šli sbírat klest. Pořád toho hnije v lese hodně a vytváří se z toho ten metan, který má být údajně strašně nebezpečný. Ale pochopitelně ve chvíli, kdy to bude tlustý do tenkýho, tak toho klestu bude taky málo. To znamená, jako ta situace bude obecně těžká a není kam utéct. Snad kdyby lidi dostali rozum a podařilo se nějakým způsobem tu garnituru tady vyměnit za nějakou méně protičeskou, i přesto, že třeba budou ty takzvané korespondenční volby, to znamená, že bude snadné nějakým způsobem ty volební výsledky cinknout, tak kdyby i přesto ten odpor tady byl tak masivní, že jaksi by se podařilo něco s tou vládnoucí garniturou tady udělat, to bych viděl asi jako nejsnadnější řešení. A samozřejmě to všechno je podmíněno tím, že se to v roku 2027 dožijeme. To znamená, nedojde k eskalaci toho konfliktu tak, aby nás to zasáhlo jaksi existenčně. No a potom samozřejmě budou přicházet další léta, to bude ten rok 2032 nebo 2033, kdy má dojít k opuštění uhlí. Samozřejmě, protože se dosud nezačalo stavět jádro tady v České republice, ani vybrán dodavatel, a z příkladu na elektrárně Hinkley Point v Británii víme, že se za 10 let nepostaví,
že se postaví spíš za 15, možná za 20 a za neuvěřitelné peníze. Takže tady dojde k víceméně k energetické katastrofě, anebo zase se lidi vzpamatujou, ať už tady nebo v Evropě, a nějakým způsobem to řádění té chunty omezí nebo zarazí a přestane se nějakým způsobem tady něco dělat. Je to hlavně v nás, je to prostě v nás, v lidech, co jim dovolíme, to udělají, co jim nedovolíme, to neudělají. Říká to třeba na vlnách Svobodného rádia paní doktorka Peková. Já bych doporučil ten pořad si pustit právě s ohledem na ten morální apel, který vznesla na každého z nás. Tak máme tady další dotaz. Já teď se omlouvám telefonujícímu, protože je na řadě SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Kam až to Češi nechají zajít svojí pasivitou, to ví asi jen pán Bůh. Do týdne by tu Fiala nebyl, jen kdyby si lidi se trošku postavili za svoji zemi. Středulovi nevěřím ani pozdrav. Natož generální stávku. Pávek s projevem v Terezíně. Divím se, že ještě nedostal po tlamě. A houby letos budou asi hodně veliký. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu Podhradu. Tomu generálu Pavlovi, jejich prezidentovi, mě teda nazved taky v Terezíně, když řekl, že budeme muset přijmout odpovědnost za vinu našich předků, kteří dopustili to, co se dělo v Terezíně za druhé světové války. Pane Skalický, tohleto, kdyby někdo řekl v normálním, demokratickém, právním státu, ať už v jakékoliv funkci, tak by musel dát demisi. Takhle, já jsem na to taky koukal, pak mi to docvaklo. Já jsem z životopisu pana Pavla vycházel s tím, že je sovětský občan, potažmo teda další části, co se vyvíjel jeho životopis, tak jsem si myslel, že je americký občan, a on se z něj vyklíbal německý občan, protože tím, že poděkoval panu Posltovi za vzornou reprezentaci studenta německého landsmanšaftu, což se skutečně stalo, že tam byl na té motorce, a vyzval k přijetí odpovědnosti svých předků za zločiny, které se staly ve vztahu k holokaustu, protože Terezín je spojen s holokaustem, to bylo město, kde se koncentrovali Židé před transportem do vyhlazovacích táborů. Tak já upřímně řečeno, já jsem nevěděl, že je Němec a že má německé předky, které jsou spojeni s holokaustem. Jestliže nám to prozradil, tak je mi to jako samozřejmě líto, nikdo za svoje předky nemůžeme. Já nemám nikoho ve své rodině, kdo by se na holokaustu mých předků podílel, kdo by někoho udal, nebo kdo by nějakým způsobem jakkoliv Židy tady v České republice poškodil. Naopak moje maminka pracovala v židovském salonu, ten se jmenovala modní salon Rosenbaum. Velice želela prostě toho, co se stalo, a samozřejmě ten salon byl za okupace arizován, a jak se vyvíjela válka, tak tuším, že v roce 1942 byl zavřen jako zbytečně luxusní, byť už samozřejmě toho židovské majitele neměl, a moje maminka měla dvě možnosti. Buď se nechat nasadit totálně do Německa jako pracovní síla, protože jí tenkrát bylo 23 let, a nebo měla druhou možnost nastoupit státní službu, v uvozovkách státní službu, což samozřejmě zvolila, protože si jí do Německa nechtělo. A ta státní služba spočívala v tom, že šla dělat průvodčí na tramvaj pražskému dopravnímu podniku. Takže strávila asi 2,5 roku jako průvodčí tramvaje a vrátila se k té své profesi až po osvobození. Takže to je, tam nevěděl jsem, že se hlásí Němcům, tak prostě je to tak, no. Aspoň víme, co je zač. Jinak mám podobné zkušenosti, vlně škoda, že se toho dnešní doby, ne škoda, zaplať Bůh, že se této doby nedožil můj děda, no tak ten se narodil před více než 130 lety, ale ani můj otec, protože oba dva se podíleli za války na odboji, a děda se dokonce dostal do Benátek na gestapo, do Spáru, a potom ho převezli do Prahy, a kdyby náhodou, když ho vyhodili, naštěstí ho nepopravili, jenom ho strašlivě dobili, a jenom proto, že on pomohl
jedné paní židovského původu, teda respektive byla to Árika Češka, která měla za manžela Žida, který byl v koncentráku, ona byla bez prostředků a děda jí s babičkou pomohli a za to dědu zdraplo gestapo. A kdyby náhodou nejel známý sedlák, tak děda v zimě tam, když byl vyhozený, tak by zemřel. Jinak, vážení přátelé, toto všechno popisuju v knížce Osud legionáře. Takže mě pan jejich generál Pavel také utvrdil k tomu, kam inklinuje. Tak, další dotaz. Dobrý večer. Právě čtu na CNN Prima News, že trestní oznámení na zeporijské prasopsa se odkládá. Je mi z toho blivno. Všude jen dvojí metr. Jan Hnilička, Týn nad Vltavou. O tom jsme už hovořili v první polovině. Mně z toho je taky blivno, pane Hniličko. No, je to tak. Pozdravení panu Hniličkovi z Týna nad Vltavou. Tam teď právě pocházela moje maminka z rodu Němců. Příjmením Němců, nikoliv národností. Takže možná tam nějaké příbuzenstvo pan Hnilička zná. Je to obrovský problém právě toho dvojího metru justice a toho, že není trestný vyzývat někoho k násilí, k oběšení, ale je trestný diskutovat o nějaké historické události. To je prostě perverzní, to si nemůžu pomoct, ano, je to prostě ano, šílený. Dobrý večer, pane Kapel, další SMSka. Velmi si vás vážím a děkuji vám za vše dobré, co děláte. Souhlasím s váma v mnoha věcech. Neberu vám to za zlé a tudíž neberte ani mne, když s vámi nebudu souhlasit, že za nynější špatnou situaci v České republice může nynější vláda. Může za to český národ. Buď si tu vládu zvolil, nebo si to nechal líbit, či mu to vyhovuje. A ruku na srdce, bohužel většina českého národa je takzvaně zkažená, lživá, pokrytecká a tak dále. Ti politici přece nepadají z nebe, nepřicházejí z paralelních dimenzí, ale jsou z národa, lidu. Když bude lepší, dobrý lid a národ bude lepší a dobrá vláda a situace, přeji vám vše dobré, vám a všem okolo, Radek České Lípy. Pane Radku, já to říkám opakovaně, že tato vláda vládne jenom proto, že český národ s výjimkou těch, kteří volili správně a s rozvahou, si zdovolil a volil tak, aby se tahle vláda dostala k moci, protože když sečteme všechny odevzdané hlasy, tak tahle vláda nezískala ani 50%. Naopak, získala jenom 43% odevzdaných hlasů. To znamená, že 57% bylo proti této vládě. Ale český volič, národ, si to prohrál tím, že ty své hlasy, 1 170 000 jich bylo, hodil pod stůl a ty mandáty v tom druhém skrutinu padly právě do chřtánu té pěti koalice. Takže to jste mě nerozuměli, já neříkám, že za všechno může tato vláda. Já tvrdím, že za všechno může český volič v roku 2021. Pane Skalický. Takhle, to je ten poslední hřebíček do rakve. Tento český volič v roce 2021. Předtím bylo mnoho voleb jiných. Předtím byly volby, kdy se k moci dostal Andrej Babiš, což zdaleka nebyl ideální politik a taky se domnívám, že u té moci neměl co dělat. Koneckonců v době covidismu nám to předvedl. Jeho populistické vyhazování peněz, jak si je legendární. Předtím vládl Sobotka, což je člověk, který je spojen s Pokorným, s víceméně s velmi prapodivnými privatizačními machinicemi. Takže to byl taky velký problém. Předtím vládl takzvaný pan Slušný, pan Nečas, tam samozřejmě došlo takzvanému prokurátorskému puči, nebo jak se to nazývá, kdy byl odstraněn, protože prostě chtěl řešit energetiku a byla využita nějaká jeho sexuální slabost a prostě dojel víceméně na zpravodajské hry, ale zase předtím byl Topolánek a Dalík. Jo? Takže víceméně tento národ prohrává opakovaně a já si myslím, že skutečně poslední vláda, která tady nějakým způsobem
jakž tak dobře fungovala pro Česky, byla vláda Václava Klause, která prostě skončila tím pučem v roce 1997. Pak byla trošku mezidobí, kdy vládl jako premiér Miloš Zeman na základě opoziční smlouvy, tím vyšachoval nějaké ty vyděrače. Ale samozřejmě došlo tam k řadě chyb, ať už to byl problém agrese proti Srbsku, anebo to byl problém pan prezident Zeman se za toto omluvil, pokud vím, anebo to byl třeba problém IBB, ano, to znamená bankovního sektoru. Vůbec, tam došlo k řadě chyb, nicméně byla to stále vláda, která víceméně se snažila starat o české zájmy, byť už tam jako nikdo nejsme neomylní, ale po tom, co odešel Miloš Zeman z funkce premiéra, tak už to byl Špidla, Gross a už prostě český volič v té době měl asi zatáhnout za opratě a říct prostě ne, tohle z toho opravdu nechceme a vybrat si někoho jiného. Já pořád, protože jako smýšlím pravicově, tak já pořád tam vidím toho Václava Klause, nebo vidím tam Ivo Strejčka, vidím tam prostě ty pravicové politiky, kteří nějakým způsobem by byli asi schopni si zachovat tu morální integritu a to, co je teďka, je prostě katastrofa. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Zmiňovaný Jan Skopeček je sice ekonom, ale prohlásil, že vládní balíček úspor 100% podpoří. Takže by byl asi stejně poslušný jako elektrikář, píše paní Eva. A máte pravdu, já to vím také, že on řekl, že ten vládní balíček podpoří, i když jsou tam podle pana Skopečka záležitosti, které on by nenavrhoval. Přesně tak. To znamená, byl nějakým způsobem eliminován. Je to samý, ten samý problém jako u pana Fialy a toho roku 2014 a toho jeho projevu a tím rozdílem dneškem. To znamená, co se tam stalo, já nevím, ale ze schopného, slušného politika, poslance se stalo cosi, no. To prostě problém. Jinak já jsem taky četl, pane Skalický, že odbočuji od dotazů posluchačům, že už ODS na nějakém svém fóru uvažovala o tom, ne uvažovala, že se usnesli část těch ODSáků, tedy těch členů ODS, že premiér Fiala je naprostý neštěstí, škodí nejenom z tomuto státu, ale zásadně diskredituje celou ODS a že by bylo nejlepší, aby byl odvolán. Já jsem tam v tom článku nečetl, jestli odvolán z funkce předsedy ODS, protože z funkce premiéra ho odvolat nelze, tak asi z funkce předsedy ODS. Ale už tam v té ODS se už ho mají taky plný zuby někteří. Premiér lze vyjádřit nedůvěru, ale to by samozřejmě musela poslanecká sněmovna, ty si asi rybník nebudou chtít vypustit, protože těžko by zopakovali to, co mají teď a těžko by tam všichni byli zpátky v těch poslaneckých křeslech. Ale tam skutečně, co se týče třeba jednání, jako je lidi, jako je Petr Fiala, nebo paní Černochová, nebo Anemová, více Svetrová, nebo prostě tyhle ty lidi, já si vůbec nedokážu představit, jestli mají srovnáno hlavě, jak budou žít dál, protože ty mandáty a ta policejní ochranka a něco všechno to jim jednou vyprší. A já si třeba nedokážu představit, jak po tom, co de facto obelhali tento národ, obelhali i ty svoje voliče, zejména, by nás neobelhali, my jsme věděli, co jsou zač, že by to nevolili, ale obelhali prostě těch 43% lidí, většina z nich si to uvědomí teďka, když bude číst ten takzvaný balíček, který názvem opsali od Kalouska, kdy Kalousek pro peníze tady pro jednu skupinu, že jo, tím jako tou reformou veřejných financí, tak bude další reforma veřejných financí, která stejně bude k ničemu, protože došli jsme do úplné katastrofy, my máme tuším na dluh asi každých 27 halířů z koruny, co vydává tento stát, je dluh, jo, to jsou neuvěřitelné čísla, to nepomůže to, co oni navrhují, ale tady by pomohlo třeba zastavit to vypouštění peněz na ty vojenské hračky, že jo? To znamená, to je 140 miliard, 2% HDP.
tam by pomohlo nějakým způsobem ubrat na výdajích. Takže já si dokážu představit, jak ty lidi budou žít, protože když třeba půjdou do restaurace, tak v té kuchyni se vždycky někdo najde, kdo jim toho jídla plivne. Jo, když je tam uvidějí, prostě po tom, co tady předvádějí, tady jako nejsme, my nejsme agresivní národ, který by je prostě nějakým způsobem jako zabijel, nebo je zraňoval, nebo něco podobného, ale to opovržení ty lidi samozřejmě budou vyjadřovat třeba touhle formou, to znamená, že ty služby, které budou poskytovat, se budou snažit jim poskytovat třeba ty podnikatelé co nejhorší, jo. Já jako s touhle ostudou se dostat mezi lidi, já si nedokážu představit, že prostě třeba šel do restaurace po tom, co předvedl pan premiér, že by šel do restaurace prostě tam si normálně dal oběd potom jako běžný člověk, protože mě by došlo, že prostě tam budu mít napliváno, jo? A nevím, jak bude žít dál. Prostě opravdu nevím. Oni totiž počítají s tím, že tady nebudou. Já jsem někde už četl, že Fiala má slíbený teplý místečko v Bruselu, podobně jako Tošovský, nebo ve strukturách Bruselských. Tošovský je v Bazileji a samozřejmě ten se bojí. Ten se bojí velmi. Toho svinstva, který tady udělal Tošovský, bylo velmi mnoho. Ano, ano. Ale já se nedomnívám, že všichni, kteří tam jsou, celá ta garnitura, bude moc do Bruselu. No to ne, já mluvím jenom... S Bruselem, ale jako tam je problém, že oni rozhodují nějakým způsobem jako ve sboru, třeba jako vláda nebo jako poslanci a ty lidi si budou pamatovat jako nejen Fialu, jo? Ty si ale budou všechny. Ano, ano. Jo, to znamená, říkám, já si nedokážu představit prostě jít mezi lidi, jít se někam najíst nebo jít se někam pobavit, protože prostě... Třeba ať byl špiněn pan expremiér Nečas, jakkoliv, tak si nedokážu představit, že by mu tohle někdo dělal, protože on nikoho nepodved. On jako se necítí nikdo být tím vážně poškozen, vážně, když se navýšili ty daně a jen co všecko, a tři poslanci a korupční kauza a manželka, všechno, ale jako... necítím ve společnosti, že by mu to někdo měl jako za zlý. Každý ho slušně pozdraví, potře se mu rukou, jde to dál. Ale tady oni překročili víceméně meze, kdy ty lidi si je nebudou pamatovat a že si je teda zapamatujou. Ano, ano, zapamatujou. Já jsem taky o tom přesvědčen. Jdeme dál, pane Skalický. Dobrý večer. Člověk to poslouchá a jímá ho bezmoc. Začalo to jedním nezodpovědným pravděpodobně vlastizrádcem z ústavního soudu, pokračovalo díky hlouposti českých voličů, pěti demolicí a končí to agentem 107 a okupací. A teď co s tím? Taková krásná a v podstatě soběstačná země díky několika politickým kreaturám je zničená. Zmar. Jsem nejspíš rád, že mi je tolik, kolik mi je. Ale četl jsem, že z jedné válečné lodi bylo vysláno několik desítek F-16 směr Evropa. Proč asi, že? Víte o tom něco, pane Skalický? Děkuji a pěkný večer. Marian K. ze Severní Moravy. Já upřímně řečeno, v Evropě je F-16 neúrekom na všech možných základnách, ať už v Turecku, v Británii, v Německu, v Itálii, v Aviánu třeba. Ano, v Itálii. To znamená, že víceméně těch letadel je tady tolik, že jestli přistane 30 letadel nebo 72 letadel, kolik podle velikosti na těch letadlových lodích je letadel. Navíc F-16 nejsou na letadlových lodích, tam jsou F-15 a jsou tam F-35. F-16 je víceméně spíš braná jako armádní stíhačka. Jo? A to je jedno, to není námořní letadlo. Ale takže víceméně nehraje to roli. Spíš kolem F-16, tak teďka sledujeme dění kolem Ukrajiny, kdy prostě Ukrajina požaduje F-16, pravděpodobně dostane slíbené, pravděpodobně dostane výcvik ukrajinských pilotů, který bude se odehrávat pravděpodobně ne ve Spojených státech, aby se vyhlo přímé konfrontaci, ale v nějaké zemi, která je vybavená F-16, to znamená nějaký evropský vazal americký, a uvidíme, jak nějakým způsobem po tom přeškolení, které bude 3 měsíce a 6 měsíců, ten konflikt nepochybně nikdo nedovolí skončit, že jo, rozhovor s Naftali Bennettem, tak jak to bude vypadat, jak budou vypadat ty střety případné
mezi ruskou armádou a ukrajinskou a kam až ten konflikt bude eskalovat. Protože kam zatím je to o tom, že konflikt neustále eskaluje a jeho konflikt v dohledu není. Ukrajinců ubývá a to je asi cílem, aby ubývalo jak u Rusů a Ukrajinců a aby se prostě ty lidi vraždili místo toho, aby se dohodli mezi sebou. Tam je problém, na té Ukrajině je problém, my samozřejmě hovoříme, a ruská propaganda nejvíc hovoří o tom, že na Ukrajině je fašismus nebo nacismus, prostě řečeno, že jsou tam ty národovci, kteří to přehání. A já se domnívám po tom, co sleduju ukrajinské zdroje, že oni i ty ukrajinští národovci se stali obětí víceméně této hry a po tomto konfliktu jich bude poměrně málo, protože se nechávají právě, jaksi jsou používáni jako kanonen futr a jsou zabíjeni a ti, kteří tu byli chytří z těchto, řekněme, nacistů ukrajinských, což je třeba Nadežda Savčenková, tak ty to prohlédli a samozřejmě ty mají v té ukrajinské společnosti smůlu. To znamená, že já si myslím, že tato hra toho Deep Stateu udělala oběť i z těch nacionalistů ukrajinských, kteří samozřejmě v Rusku jsou používáni jako propaganda největší, to je pochopitelně tam díky těm 20 milionům mrtvých ve druhé světové válce, to propagandisticky funguje, ale že i tyhle si jsou obětí té udržované války a že kdyby to skutečně se nechalo na Rusech a Ukrajincích, byť těch nacionalisticky smýšlejících z okolí Lvova, Chmelnického a Vinice, tak by se dohodli, už ta válka nebyla. Ale že skutečně je to honěný zvenku Deep Statem tak, aby válka pokračovala a víceméně umírají Rusové, umírají ukrajinští kluci, umírají i ti nacionalisté a když slyšíme ty výroky třeba v té naší mediální žumpě o tom, že prostě je potřeba obsadit ukrajinskými jednotkami veškerá území, která kdy byla ukrajinská v rámci Budapešského memoranda, které garantovalo celistvost Ukrajiny, tak nikoho nezajímá, že na těch územích v současné době, které Ukrajina nekontroluje, je asi 6,5 milionu lidí, kteří z naprosté většině nechtějí mít nic společného s těmi dosazenými ukrajinskými loutkami. To znamená, oni nechtějí být Ukrajinci. A co s nima kdo udělá? To bude další holokaust? Nebo vzniknou koncentrační tábory? Likvidit nějaké... Jako, co s těma lidma vůbec bude? Jako, bylo tam 8 let pekla na Donbase, na Krymu nebylo peklo jenom díky tomu, že tam prostě Ruská federace řekla, to je naše a na to nešahejte a oni to Ukrajinci respektovali. A kdyby mělo dojít k nějakému uzavření míru, tak tady je problém, že naše média, ta mainstreamová, se baví o tom, jaká území komu, ale úplně se ignorujou ty lidi, kteří tam jsou. Ty nikoho nezajímají, to je prostě nějaký materiál, ze kterého se prostě, já nevím, jestli si představuji, že z nich udělají mejdlo, nebo já nevím, jako co v těch chorej hlavách je. Tam přeci na tom Donbase, na tom Krymu žijou lidi a ty něco chtějí, ty mají nějaký zájmy, mají nějaký životní cíle, něco si zvolili a kdyby chtěli být Ukrajinci, tak nebojujou proti Ukrajině v řadách ruské armády, že jo? Tak tam netvořili ty opolčenecké jednotky, prostě naopak by tam bylo partizánský hnutí, který by se snažil nějakým způsobem tu ukrajinskou svrchovanost prostě tam protěžovat na těch územích. A to tam nebylo, to znamená, ty lidi něco chtějí a je potřeba, tak jak třeba to navrhovali v tom mírovém memorandu Číňani, prostě ptát se těch lidí prioritně a to tady vůbec je úplně ignorováno, že ty lidi tam žijou a ty lidi nějakým způsobem se s nimi musí zacházet jako s lidma. Tak já se teď omlouvám Pepovi ze severu, že ho nevemu, protože tady mám velmi důležitou SMS-ku, o které jsem původně chtěl mluvit v první hodině, nedostalo se k tomu.
Zdravím do studia Svobodného rádia. Omlouvám se, nestihnul jsem začátek pořadu, takže nevím, jestli jste o tom mluvili. Můžete prosím okomentovat zprávu o zničení protiraketového systému Patriot v Kyjevě při ruském raketovém útoku? Děkuji z Moravy, zdraví Stanislav. Já jsem o tom chtěl mluvit, nedostal se k tomu, tak proto se omlouvám Pepovi ze severu, který volal. Pane Skalický, jistě o tom víte, co vy na to říkáte? Takhle, vím o tom z ruských zdrojů, že došlo ke zničení systému. Na alternativních médiích České republiky k tomu vyšly jakoby v uvozovkách podrobnosti s tím, že se to navazuje na stát dvou ruských družic, které měly nějakým způsobem přispět k identifikaci a k navedení těch střel, které ten systém likvidovaly. Tyto zprávy já osobně nejsem schopný ověřit, nedomnívám se, že jsou ověřené nebo ověřitelné a nechci je komentovat. Prostě spokojím se s tím, že co se týče protiletadlové ochrany Kyjeva, došlo ke zničení systému Patriot, který tam byl ze Spojených států dodán. To se domnívám, že je pravda. A za jakých okolností k tomu došlo a co k tomu přispělo nebo nepřispělo, nejsem vojenský expert, nechci se k tomu vyjadřovat, neumím to. A hlavně to nejsem schopný nějak ověřit, tak abych se za tu informaci mohl postavit. Tak, je to, v podstatě jste řekl všechno, no, co o tom vím taky. Dáme telefon, tak teď je třeba na vás, Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana hosta. V první řadě všechno nejlepší, vážený pane Kapale, k dnešnímu svátku. No jo, vidíte. Vážím si vás prostě hrozně moc a chtěl jsem se právě reagovat na tu americkou smlouvu, že vemte si, že ty americký vojáci si tady třeba můžou založit, každý americký voják si tady bude moct založit nějakou firmu, jako soukromně, najme si nás jako otroky a veškerý zisk si bude odvádět k sobě domů, jo. Takže i o tom je tato smlouva. Ale nejenom o tom, Pepo, on si se může vzít i rodinu. Ano, tak to myslím. Je to propojený, přesně jak říkáte, Vladimíre. Oni si vemou třeba 20 členů rodiny. Hmm. Jo? A každý člen tady si založí nějakou firmičku a už pojedou. Jo? Je to šílený. I o tom je ta smlouva. A chtěl bych, aby si to lidé uvědomili a opravdu už zvedli ty zadky, ty gaučů a vypli ty televize a šli něco dělat. Děkuji moc za pořád, zdravím pana Skalického a děkuji, opravdu ani nedutám tenhle večer, protože vaše výklady, pane Skalický, to je něco úžasného a děkuji vám za to. A já děkuji za důvěru. Tak jo, Pepo, díky, naschle. Takhle, co se týče těch Američanů podnikajících v České republice, jestliže nějaký Američan chce podnikat v České republice, mělo by mu to mít umožněno. Stejně tak, jako jestliže nějaký náš občan chce podnikat ve Spojených státech, mělo by to mít umožněno. Ale co mi vadí? Já nemůžu vzít svoje zbraně a jít do Ameriky se svými zbraněmi. Prostě to nejde. To znamená, ani ten Američan by tady neměl mít co dělat se zbraněmi. Jo, to znamená, já když půjdu do Ameriky, půjdu tam jako host, budu prosit o zelenou kartu, o povolení a nějakého pobytu, o povolení nějakého podnikání a budu tam šoupat nohama a chovat se slušně. A přesně to bych chtěl, aby bylo rovný, to znamená, aby ten Američan, který sem přijde, tady jsem přišel, šoupal nohama, choval se slušně a podnikal podle našich zákonů. Bohužel, samozřejmě prostě tam nazvalo se to obranná smlouva, nemá to s obranou nic společného, protože jestliže se proti něčemu bráním, musím definovat to riziko, musím definovat toho útočníka, ten mi tady chybí. Je to smlouva o nějakého poskytnutí nějakého prostoru, nějakého území pro případnou agresi, ale není to obranná smlouva ve České republice, nebezpečí ani z Čínské lidové republiky, ani z Ruské federace nehrozí. Když si vezmeme, analyzujeme vývoj toho konfliktu na Ukrajině,
tak to není o tom, že by se Ruská federace rozhodla, že rozšíří svoje území. Opravdu ne. Je to o těch 6,5 milionech lidí, o kterých jsem tam hovořil před 5 minutami. Tak já tady mám teď telefonát, protože byla SMSka. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Eva z Moravy. Já bych chtěla říct, protože žiju kousek od Slovenska, tak poslouchám Infovojnu. A na Slovensku už jsou 2 incidenty, kdy i opili Američané, ti vojáci prostě dělali strašné věci. Hmm. Jasně, ano, to se dá čekat, ano. No, to prostě jsou fakt zvířata. Hmm. A ještě bych chtěla být taková kousava a říct, že to Černochové v té Americe měli najít nějakého pořádného Černocha, aby ho uspokojil. Děkuju. Naschledanou. Já si myslím, že jak si paní ministrině tyhle věci nějakým způsobem snad vyřeší, ale co se týče těch excesů americké armády, ono to je stejně jako s těmi politiky. Čím dál tím méně lidí je ochotno sloužit v ozbrojených silách Spojených států, to znamená, a samozřejmě ta úroveň té populace americké klesá stejně tak, jako úroveň naší populace, hovořili jsme o školství, hovořili jsme o asistentech, které nikdy v životě jsme nikdo nezažili a jen všecko. To znamená, že i ta americká armáda má při rekrutaci nových vojáků, má problémy a snižuje svoje požadavky, svoje nároky. To znamená, před 10 lety bylo nemyslitelné, aby bylo přijato do armády, dneska oni s otevřenou náručí přijmou a rekrutují. Čímž pádem pochopitelně je tam, já nevím, vždycky čtete americký zdroje, tak nějaký skandál, že prostě osádka nějaké bojové techniky je pod vlivem omamných látek, excesy opilství, násilí v armádě. To všechno tam prostě samozřejmě je. Do toho zvrácené ideologie, že prostě tam mají admirála, který se předvíká za ženskou, no, a toleruje se mu to. Takže pochopitelně ten rozklad společnosti, který my tady kritizujeme, tak je neminul ani americkou armádu a samozřejmě bude jasný, že těch excesů s tou klesající úrovní těch rekrutů bude přibývat. Z toho důvodu, i to je další důvod a samozřejmě naše nemožnost podle těch smluvních ujednání ty excesy řešit a trestat, by bylo důležité, aby tady ti američtí vojáci nebyli. Ale s ohledem na to, co způsobili čeští voliči, co způsobili čeští občané sami sobě, kamže způsobili si takové věci, že budou mít velký problém zaplatit, tak si morálně, peněžně, společensky, tak my můžeme koukat s nadějí pouze na to, že se něco změní ve Spojených státech. Za rok jsou v Americe volby, máme 2 jména, je to Ron DeSantis a Donald Trump. Donald Trump, víme, kdo to je, víme, co chce, je to určitá naděje pro nás. Ron DeSantis je člověk podobného ražení, velice dobře se profiloval v covidové krizi, nicméně nemá peníze Donalda Trumpa. Jeho manželka Casey je kritizovaná, že má hodně peněz, ale nemá jich tolik, aby mu zařídila kampaň. To znamená, jestliže by měl být prezidentem Spojených států Ron DeSantis, současný guvernér Floridy, tak mu tu kampaň už musí někdo zaplatit. A když mu to pod kampaň bude muset někdo zaplatit, tak on bude muset tančit, jak bude někdo jiný zpívat. Přesně tak, ano. Jo, takže i tam je riziko, konec konců Gonzalo Lira před svým uvězněním na Ukrajině na tohle jste upozorňoval, že právě je riziko v osobě DeSantise s tím, že mu musí někdo zaplatit kampaň a pochopitelně kandidátu jako Donald Trump, který má vlastní peníze, to znamená, může být jak chce bláznivej nebo jak chce prostě svůj, abych to správně společensky přijatelně, může být jak chce svůj, ale je svůj za své peníze a nemusí se nikoho doprošovat, to znamená, nemusí se nikomu zavázat před tou kampaní,
že bude tančit, jak někdo cizí bude pískat. Samozřejmě chtěl bych jaksi vidět tváře toho současného panoptika, jak by se tvářili, kdyby se třeba prezidentem Spojených států za necelé dva roky stal Donald Trump a ten řekl, že prostě o žádné takové opičárny, jako jsou základny v České republice, nestojí. Jo, to znamená, to bych chtěl potom tady vidět. Je otázka samozřejmě, co si dovolí říct, ale je to americký vlastenec a samozřejmě jeho zajímají více zájmy amerických občanů, než zájmy toho deep stateu. Jo? A zájmem amerického občana je šetřit prachy, chránit území Spojených států a dobře obchodovat. Takže to je samozřejmě, je to otázka, ale samozřejmě velkou naději pro nás po té katastrofě, kterou jsme si tady způsobili, kterou naši spoluobčané způsobili, tak můžou být nějaké ty globální změny v důsledky dedolarizace a potom ty americké prezidentské volby. Pokud vůbec povolí, protože já jsem přesvědčený o tom, že Donald Trump vyhrál tyhle ty minulé volby a že to bylo zmanipulované strašlivým způsobem a z toho důvodu já mám strachy o ty příští volby. To je samozřejmě otázka, ale já si myslím, že se korespondenčně dá cinknout nějaké procento, ale nedá se korespondenčně cinknout 30%. A to je otázka samozřejmě, do jaké míry se zdiskredituje ta současná garnitura, jestli víceméně ten volební výsledek by byl marginální proti Donald Trumpovi nebo proti Ronu DeSantisovi, tak pochopitelně by to potom těžko nahrávali. Jo? Hmm. To ve chvíli, kdy prostě prohraje ve 48 z 50 států, tak se to špatně řeší. To ano. Takže, vážení přátelé, pane Skalický, děkuji vám za váš čas, opět vynikající pořad. A já vám přeju, ať se vám hodně daří. Budu se těšit 17. června na přijedu tím, určitě. Že se uvidíme, popovídáme si. No a vy, vážení přátelé, si teď můžete poslechnout další pořady Svobodného rádia. Jinak vám přeju dobrou noc a jenom upozorňuji, že zítra se budeme bavit na jiné téma. A to je na téma cenzura Česká televize, která tu cenzuru a tu manipulaci s těmi masami dělá nejvíce s panem odborníkem, panem Petrem Žantovským. Takže zítra od 19 hodin se můžete těšit na pana Petra Žantovského. Pane Skalický, ještě jednou vám moc děkuju, bylo to skvělé a přeju dobrou noc. Dobrou noc, děkuji vám i posluchačům. A to je ode mě ze studia Beta všechno, vážení přátelé. Já se s vámi loučím a přeju vám taky dobrou noc.